Ludzko, manuální lymfodrenáž, tak to je kategorie, která pro nás lajky zní velmi tajemně. Co to je? Manuální lymfodrenáž je velice náročná technika, která vlastně podporuje a posiluje funkci lymfatického mízního systému, to znamená, že zvyšuje tok lymfy. To znamená, že se dá využít i preventivně pro zdravého člověka? Určitě se dá využít i preventivně, vlastně lidi třeba s oslabenou imunitou hodně často chodí, dochází vlastně na ty naše manuální lymfodrenáže. V jakých případech se využívá při rehabilitaci? Tak při rehabilitaci se využívá hlavně u poúrazových stavů anebo po operačních, ale zároveň to používáme taky u případů celulitid nebo u migrénozních stavů, to hodně jak pomáhá. Existují různé formy té lymfodrenáže? Máme tady přístrojovou lymfodrenáž, to je vlastně založená na kompresi, zvyšováním tlaku na končetinách, je tvořená vlastně tlakovou vlnou a tím podporu jako vstřebávání, a nebo manuální, kterou vlastně vykonáváme ručně. Tak Lucko, já vám děkuji za rozhovor a ať se daří. Děkuju.